Občas ztrácíme kontrolu nad tím, co v životě potřebujeme nejvíc. A pak, když už je dávno po všem, snažíme se všechno vrátit. I když víme, že už není cesty zpět. Přesně si vybavuju ten první moment. Naše přátelství bylo už od začátku prostě nerozlučné. Tati, já čekám. Můžeme? Jasně, můžeme. Ten den mi byly 3 roky. Dostal jsem ji jako dárek k narozkám. Taky jsem ji pojmenoval Becky. Vůbec nevím, jak mě to jméno tenkrát napadlo. Když jsem byl malej, trávil jsem s ní většinu svého času. Zkrátka pořád jsme byli spolu. Často se se mnou dělila o vlastní pelíšek. A za to já jsem jí počoval svoje hračky. Jak čas plynul, přicházely důležitější věci, než si spolu pořád hrát. Naše přátelství jsem klidně vyměnil za videohry. Čas neúprosně letěl. Postupně jsem se musel věnovat škole a tak podobně. Už ani nepamatuju, kdy jsem se jí naposledy věnoval. Naše přátelství se pro mě stalo samozřejmostí. Netrvalo to dlouho. Venku byla hrozná zima. Hodně, hodně mrzlo. A pak to přišlo. Byla to nejtěžší chvíle a největší ztráta v mém životě. Moje jediné přání by bylo se s ní naposledy pomazlit. Tati? Same? Nikdy nevíme, kdy bude konec. Proto bychom se měli k ostatním chovat každý den tak, jako by to mělo být naposled. Abychom o tu poslední chvíli nikdy nepřišli.